Je to recenze na film Sestra alias The Nun. Tento snímek zrežíroval Colin Hardy, což je tvůrce, který má za sebou pouze jeden film, a to je Horror Hovoz z roku 2015. Ten film jsem neviděl, ale jak ukazuje ve filmu Sestra, tak podle mě ten tvůrce není příliš kvalitní, protože to, co tady ukazuje, tak nedokáže v tom filmu vůbec budovat napětí. Myslím si, že ten film ani po té řemeslné stránce není tak perfektní jako třeba ta Annabelle 2, kterou taky nerežíroval James Wan a taky byl jenom produkční. Takže si myslím, že to není úplně chyba toho, že by tohleto nerežíroval James Wan a že jenom na pozici producenta, ale je to právě tím tvůrcem, tím režisérem, který za tím filmem stojí. A nemyslím si, že ten film dokáže budovat napětí, protože kdykoliv jste čekali, že nějaká lékačka přijde, tak samozřejmě přišla. Když se tam třeba točí kamera kolem nějaký postavy, tak potom tam vidíte záběr na nějakou tu hororovou postavu nebo něco demonického a pak to na vás vybavne, což je samozřejmě souhra zvuku a toho, nevím, že v obraze se něco vynoří. A tohle se v tom filmu opakuje řadně často a vy máte dojem, že tvůrci sami asi nevěděli, co vlastně chtějí točit, protože to není ani originem toho Valaka, toho démona. A tento film je spíš o tom, jak kněz plnění Damiana Bichira vyšetřuje sebevraždu jeptišky právě v tom rumunském klášteře na popud Vatikánu. O téhle postavě se dozvíte vlastně jenom to, že už pár vyšetřování v jeho podání proběhlo a ne vždycky to dopadlo úplně dobře. Ten se dá do spojení právě s malou jeptiškou Tejsou Farmigou, o který jsem mluvil na začátku. A společně se snaží zjistit, co v tomhle rumunském klášteře se děje a jestli je to prostě to místo ještě posvátný. Což jako hned jak tam přijedou, tak vidí, že v tom klášteře se dějou hodně divné věci a rozhodně to posvátný místo není. A ty samotné postavy se dost často chovají dost nelogicky a mě to svým způsobem hrozně rozčilovalo, protože napřed se ten film tváří docela chytře a pak sám sebe schazuje tím, jak se občas ty postavy zachovají. A plus tady máme ještě takový komický prvek, což je postava Frenchieho. Teď nevím, co to hraje za herce, ale nebyl mi nějak povědomý. A ten vždycky v nějaký okamžik se zjeví, řekne nějakou vtipnou hlášku společně s tím knězem a spadne úplně to, ten zbytek toho napětí, když ten film skoro žádný nemá, tak potom ještě více ten film schodí. A myslím si, že kdyby tahle ta postava se celá vyškrtla ze scénáře, tak ten film bude o něco lepší, ale bohužel tenhle ten komický projekt v tomhletom filmu je a vůbec se sem nehodí, protože kazí úplně každou tu scénu, ve které se vlastně tahle ta postava objevila, aspoň já jsem to tak cítil. A když už se mi třeba něco líbilo, že třeba tahle ta hororová scéna byla pěkně natočená a i ty triky vypadaly vcelku dobře, tak se tam zjevil tenhle ten týpek, který něco řekl a vy jste si pak řekli, že vlastně s tímhle tím filmem už asi nechcete mít co dočinění a že byste nejradši odešli pryč, protože ten, na tom filmu není nic výjimečného, skončí tak, jak nejspíš očekáváte, protože tady fakt žádný překvapení se neděje. To, co se objeví na konci, taková jakoby bonusová scénka, co se stalo s jinou postav, tak to taky není nic překvapivého, protože na to máte odkaz předtím. Takže ten film mi podle mě nepřines vůbec nic novýho. O tom Valakovi, o tom démonovi jsem se nedozvěděl v podstatě vůbec nic navíc, krom toho, co už bylo v tom Conjuring 2. Takže i z tohohle hlediska si říkám, proč vůbec ten film vznikl, krom toho, aby na něj chodili diváci, což sami asi už víte, že jste si všimli, že v Americe je to samozřejmě nejvýdělečnější film toho víkendu minulýho, ale že to je i nejvýdělečnější film z celého toho Conjuring univerza hororových filmů, protože měl o pár milionů víc než třeba v Zajetí démonů 2. Takže nejspíš bude nejvýdělečnějším filmem z tohohle univerza a my se tak můžeme těšit určitě na Sestru 2 a doufám teda, že by se to mohlo spíš překlonit k té Annabelle 2, že to bylo taky jako sequel právě toho jednoho spin-offu a vydařil se mnohem líp než ten první. Takže pokud se natočí Sestra 2, tak já na to půl do kina budu doufat, že to bude ve stejný režii jako právě Annabelle 2. Takže mý hodnocení na tenhle snímek, napřed jsem si myslel, že půjdu na čistých 50%, ale musím tomu dát těch 40%, protože si uvědomuji, že čím víc na ten film myslím, nebo čím víc se snažím rozplnout na různé scény, tak mě ten film čím dál víc rozčiluje a opravdu je to hororový film, který už nechci nikdy vidět znova. Pořád si myslím, že to je lepší než Annabelle 1, ale z těch 5 filmů, které zatím v tomhletom hororovém vesmíru vznikly, tak samozřejmě na 4. místě, protože prostě všechny ostatní byly mnohem lepší a stejně jako Annabelle 1, tak ten film podle mě neměl vzniknout a měl být úplně jiný, protože to, co tady vyrobili, tak je prostě hororový film na zakázku, který vás vyleká, ale ne tím, že by měl to určitý hororový napětí, který by takový film měl mít, ale jenom tím, že najednou se objeví nějaký zvuk a nějaký podivný výjev, který ani ne vždycky je strašidelný. Takže tohle by bylo za mě vše.
Já se omlouvám za takovou rozplyzlou recenzi, protože už jsem dlouho nic nenatočil, tak to asi není takový, jako to bylo dřív, ale slibuju, že teď se do toho zase víc vrátím a budu se snažit, aby ty videa byly takový, jako byly předtím, nejlepší. Takže děkuju za pozornost, doufám, že se uvidíme u něčeho dalšího a zatím čau.